20, levá 5. Ne, 30. Levá 3. Dlouhá klouže. Brzda, pozor. Retarder zleva. Do levé 3. Do levé 3 nahoru. 50, levá 3. 70. Levá 5. 30, pozor. Pravá 5. Levá 5 za balík. 20, pravá 3. Levá 4 za balík. 30, přes horizont dlouhý. 30, horizont, ano, dlouhý. Stop, pozor. Pravá 5, hned. Levá 10. Úzko. A 100. Levá 3. Pravá 4 za balík. Váže levá 3. 100. Pozor, pravá 5. Do levý 8. Dlouhá. Do pravý 5. Třicet, levá 5. Sto padesát. Retarder zleva. 100. Levá 6. 80. Aha, tady pravá 7 balík, aha, dobrý. Počkej, to si daleko. Aha. Teda 100. 100, levá 6. 80, pravá 7. Pravá 7 za balík. 30, levá 3. 30, levá 3. Dlouhá. Klouže. Pozor, brzda. Retardér zleva. Do levý 3 nahoru. Levá 3 nahoru, 50. Levá 3, 70. 20. A 5, sorry. 30 nahoru. Pravá 5, levá 5. Za balík. 100. Pravá 5. Pravá 5. Hned levá 10. To je to do úzka. Jo. Úzko. Levá 10. A zase 100. A levá 3. Levá 3, pravá 4 za balík. Pravá 4, váže levá 3. 100 a pravá 5. Do levý 8, dlouhá, levá 8, do pravý 5. Do pravý 5, 30, levá 5. Levá 5, 150, retarder zleva. 100. Dva. 100, levá 6. 80, a najíždíme do dvojky. Levá 6, 80. A pravá 7 za balík. Dobře. 30, levá 3. Dlouhá klouže. Pozor. Brzda a retarder zleva, do levý 3 nahoru,
nahoru. 23 nahoru, 70. Levá 5. 30. Prava, pozor, pravá 5. 5 a levá 5 za balík. 20 pravá 3. Levá 4 za balík. 30 a 100. Pozor. Pravá 5 a hned levá 10. Úzko. 100, levá 3. Levá 3, pravá 4 zabalí. A váže levá 3. A zase 100. Pravá 5. Do levý 8. Dlouhá. A do pravý 5. Levá 8, do pravý 5. Pravá 5, 30. Levá 5, 150, retarder zleva, levá 6, ještě 100, jo 100, levá 6, 80 a jdeme trojku, levá 6, pravá 7 za balík. Třicet, levá 3 dlouhá. Pozor, brzda. Retarder zleva. A jdeme ven, ne? Jo, jdeme ven. Pravá 6, cíl. Co, dobrý? Jo, mám tam velký rezervy, mám co zlepšovat. Ale zase posmíchali jsme se, ne? Hezký.